Takže čusák, vítejte u mého prvního speciálu za 10 odběratelů. Tímto speciálem vám chci strašně moc poděkovat, ale fakt strašně moc poděkovat, že jste mi dali 10 odběratelů. Takže se do toho pustíme. Co budeme potřebovat? 2 gumičky, radši 3, špejly jako náboj, tužkovou propisku, dá se koupit většinou na poště, to bude jako hlaveň, izolepu pěkně pevnou a samozřejmě nůžky. Takže nejdřív si vezmeme tužkovou propisku a odmontujeme uzávěr. Tak vyndáme všechny ty pera a pružiny různý a zbyde nám jenom taková trubička a to bude jako hlaveň. Takže si to odložíme a teď budeme potřebovat pružiny. Takže máme gumičky, já už jsem si to předem nastříhl, ale vy jednoduše uděláte vlastně, že jak je to do kruhu, tak si to ustříhnete a máte to hotový. Teď si připravte asi tak 20 cm dlouhý pruh izolepy, takže já si to připravím. Takže už mám připravená a vezmete si gumičky a teď si je musíte vezmout tak, aby byly stejně dlouhý. Tohle je asi ta nejtěžší fáze, podle mě. A dáte je do prostředka té izolepy, takhle. Fakt hodně musíte to tam fakt hodně přitisknout, protože když to nedrží, tak vám to vyletí a musíte to dělat celý znova. Takže takhle. A vezmete si propisku, nebo prostě tu trubici a tou stranou, kde je to pero, tak to srolujete. Takže já to stříhnu a ukážu vám pak, jak to bude vypadat. Tak, už jsem to vyrobil. Ty izolepy jsem teda hodně moc využil, ale to nevadí, hlavně, že to máme. Takový natahovátko, jak vidíte. A teď už jenom zbývá tam do toho dát špejly, tím špičatým koncem radši dolů, protože to potřebujete hodně moc tenkou špejli, abyste to natáhli a je vlastně hotovo. Už je hotovo. Teď už stačí jenom natáhnout a vystřelit. Takže já se s váma loučím a čusák a nezapomeňte hodit like.